Takže čaute lidi, já jsem Xaxva a vítám vás zase u dalšího dílu. A tohle je pokračování a vidíte i ten s tou helmou. Vidíte Buckethead zombie, to, že má kyblíček na hlavě. Vezmeme tyhle základní a vezmeme tohodle a minu. Tak. To bude tak všechno. Mina je totiž důležitá, ono se to moc... Já ho odkopnu a dám sem novej. Já mohu odkopnout minu, ježišmarja. Tak počkáme, až přijdou. Až přijdou, říkám, pojďte sem, pojďte. No šikulkové. Teď jsem vás půlku zlikvidoval. Třešince bude načítat dlouho. Takže nevím, co teď s váma. No, je to jedno. Teď už to vydržíme. Tohodle sundám a kdyby se nestihl, tak se zničí o minu a tenhle by... Tomu se asi nevysune ta mina pod ním. No. Vidíme, tady vykopneme jeho a dáme sem tohodle. Ať střílí 4. Něco totiž lepší mi přijde. Protože ušetří jedno místo, jak střílí dvojitě. To se mi na nich líbí. Tak. To mino sežral. Takže v pohodě, všechno už dobrý. Už je to poslední dopis. Dopis. Takže rychle se kouknem. No, něco píše. Ale já už je to konec. Takže já se s váma loučím. Ano, loučím se s váma. Doufám, že se vám tenhle díl líbil. Pokud se vám líbil, tak mu dejte like, pokud ne, tak dislike a napište proč. A dejte odběr, kdybyste chtěli.